A zvláštní atmosféra, vidíte, že minimálně na ten první závod nepřišlo moc diváků. Věřme, že se to bude zlepšovat, protože Kanada má na startu několik želízek v ohni, které budou útočit na medaile a možná i na tu nejcennější medaili, Cindy Klassenovou, vlastně legendu kanadského rychlobruslení a především ve skvělé formě jezdící letos s Christine Nesbitovou. Tyhle ty závodnice uvidíme ve druhé polovině startovního pole. Teď nás čeká jízda číslo 4. Polka Luiza Zlotkowska v červené kombinéze ve vnitřní dráze a v černé kombinéze proti ní Eriko Ishinová. Vítězka té asijské kvalifikace, která se jela už na konci října v čínském Harbinu. Podle nejlepších zajetých časů by měla být mírnou favoritkou Japonka, ale zatím Polka velmi dobře rozjela tenhle ten závod, teď ale bude střídat z vnitřní dráhy dovnější, ale přestože má velkou zatáčku domů, tak to vypadá, že zatím je rychlejší. Luiza Zlotkowska, jediná Polka na startu tohoto šampionátu, vyhraje tuhle tu jízdu a v cíli je časem 39.95. První závodnice pod 40 vteřin v tomto závodě a pro Zlotkowskou je to také poprvé v životě čas pod 40 vteřin.